dneska si dáme taky duchovní okénko. Dneska bych chtěla mluvit o tom, jak poznat, nebo jak já třeba poznám na sobě, že jsem sama se sebou v pohodě, v takovém tom souladu, klidu, takový tý prostě souhře, jakože jsem prostě sama sebou, cítím se fakt dobře a prostě cítím, že jsem na té dobré vlně života, jo. Každý to asi máme individuálně, jako jo, to řeknu rovnou, nemusí to platit na každýho, takže mě úplně nechytíte za slovo, ale u mě je třeba takový poznávací znamení to, že když už jsem to opravdu zase já, jako fakt opravdu já, prostě se všem všudy, tak to poznám tak, že mi čas strašně letí. Hlavně ty směny pracovní. A taky to, že všude chodím už pozdě. Tak jako dřív na střední, tak jako jsem vždycky dobíhala hodinu, autobus, na schůzku, na jakýkoliv setkání, na autobusovou zastávku, na vlak, domů a tak dále. Jo. Takže já takhle prostě poznám, když už zase začínám zaspávat nebo chodím někam pozdě, ačkoliv třeba nechci. Jako jo. Nebo zase spěchat. Jo. Tak už to vím, že jsem to zase já. A že jsem zase v souladu, v pohodě a že se dějou zase správné věci v životě. A že prostě jsem na dobrý vlně života. Jo. A vy s ní potkávají i znamení typu samý devítky, samý šestky, peříčka, hvězdičky. Nebo když přijdu třeba do obchodu nebo někam, tak hraju třeba krásnou písničku, kterou mám ráda. Nebo prostě jako mám takovej ten pocit, že když někam jdu a třeba nemám nikam jít, tak prostě já nevím, třeba tam zatrasí silnici, nebo třeba najednou je tam kolona, zácpa, nebo prostě tam najednou se tam nahrne velká rodina lidu, že to prostě nejde jako přejít, projít, jo. Tak poznám, že prostě mě ten jako život, nebo vesmír, nebo prostě, jak to nazvete, že mě vede správným směrem a že tam bejt nemám, proto to zatrasí, nebo třeba ujede mi vlák, jo, nebo třeba je výluka, nebo prostě autobus nejde, nebo prostě cokoliv takového, co vám jako znemožní prostě jet, nebo jít tam, kam zrovna si umanete tady v hlavě. A ono potom, když se dostanete na místo, jako teda neodjedete, nebo nedojdete tam, kam původně chcete, tak pak zpětně zjistím, že se tak mělo být. A že prostě potom, tam, kde jsem vlastně zůstala v tu chvíli, tak se stalo něco, co mě mělo jako potkat, nebo co jsem měla zažít, nebo co bylo pro mě lepší. Jako jo, že mě to de facto ochránilo třeba před něčím, nebo že jsem měla něco hezkého zažít. Takže prostě někdy je dobrý úplně nejít hlavou proti zdi a všechno nechtít jenom jako rozumem, ale spíš poslouchat to srdce, to intuici a nechat ten život plynout a nechat prostě se i někdy jako fakt zbrzdit. Je to důležitý, protože tam, kde zrovna jste, tam máte být, jste ve správný čas na správném místě, nesnažte se předhonit prostě čas, budoucnost, nesnažte se nic předhonit, prostě všechno se děje tak, jak má. Souladu. A když jste takhle souladu sami se sebou, tak se všechno opravdu děje tak, jak má. Jo? Nemusíte být nervózní, neklidní, netrpěliví. Jděte prostě s životem tak, jak vás to vede. A ono něco hezky přijde. Když jste v tom souladu, tak něco hezky vždycky přijde. To fakt můžu zaručit.